O víkendu v Hradci Králové začínají podzimní mobilní svozy odpadu. Odpad bude postupně odvážen až do 8. října z 92 stanovišť ve všech částech města. Je důležité, aby nám občané ty předměty předávali přímo v tu dobu, kdy jsme na tom konkrétním stanovišti, aby ty odpady předávali přímo obsluze. Problém může být zejména u různých chemických látek, u různých nebezpečných odpadů. Jsou tam různé kanistry, různé nádoby s neznámým obsahem, my nevíme, co v tom je, jestli to je nějaký starý benzín, olej, ředidlo a tak dále, můžou to být různé kyseliny a další nebezpečné chemické látky. Když ta obsluha neví, s čím nakládá, tak potom to může být samozřejmě problém. Odpad je nutné na stanoviště přinést výhradně v určený den a čas příjezdu svozových vozidel. V opačném případě vzniká na místě černá skládka, která může být nebezpečná. Pokud ty nebezpečné odpady jsou na stanoviště přiváženy předem, to znamená před příjezdem těch našich posádek, tak tam hrozí to, že někdo tam bude v tom odpadu něco hledat, bude s tím manipulovat neoprávněně, ty obaly se můžou rozbít, ty látky můžou uniknout do životního prostředí a může to znamenat potenciální riziko pro životní prostředí, pro občany, pro domácí zvířata. Při mobilních svozech nejsou odváženy odpady ze zeleně, stavební sutě, demoliční odpady a odpady s obsahem azbestu. Tyto odpady lze za poplatek předat na sběrných dvorech bratří Štefanů, Ulabe a Temešvár. Podrobný rozpis stanovišť naleznete na stránkách hradeckých služeb nebo na www.hradeckralové.org.